jeden z nejznámějších a nejlépe zdokumentovaných případů UFO. V místních novinách bylo palcovými titulky napsáno: Létající talíř havaroval na ranči v Roswellu. Rozhodně to nebyl meteorologický balón, byl to letoun. Nenechte si ujít dokumentární speciál. Lidé do dnešního dne debatují o tom, zda je tato nahrávka pravá nebo zda se jedná o podvrh. Havárie UFO u Roswellu 75 let poté. Ve čtvrtek ve 20:30 na CS Mystery.